Děti z mateřské školy Mokrá si i letos Mikuláše náležitě užili. Přímo do školky přišel za dětmi Mikuláš s celou družinou. Za ním kráčí andělíček, od nebíčka nese klíček a ty čerte ušatý, zůstaň radši zabratý. Jsou taky spokojené? Takže andělci vám teďka rozdají sladkosti. Po písničkách a básničkách byly všechny děti obdarovány. Vánočního turnaje ve stolním tenisu neregistrovaných hráčů se zúčastnila desítka sportovců. Hrálo se o různé tekuté moky a ingredience pro vylepšení pokrmů. Letošní vánoční stromek v Mokré rozsvítila nová starostka Barbora Švehlová. A teďka bych chtěla poprosit školáčky, aby se mnou počítali, jestli se podaří, aby nám strom svítil. Začínáme teď. 5, 4, 3, 2, 1, Tak si zatleskáme a zatleskáme panu místostorostovi, že to svítí. Vánoce, Vánoce, nejkrásnější, sádou a malinkou nejmilejší. Šala zima přišla ke dveřima, kdo ji u mě našel, její brácha kašel. Velkouzlo jsem na ně měl, týden jsem je vyháněl. Návštěvníci vybírali ze širokého spektra vánočních ozdob. K dispozici bylo svařené víno i medovina. Měli také možnost přispět na péči o tělesně postiženého Vlastíka z Mokré. Prosincové vítání občánků se neslo v duchu pohody a lásky. Děti mokrských rodičů přivítala na svět starostka Barbora Švehlová. Všem rodičům, prarodičům, všem příbuzným, aby měli mnoho možností trávit s dětmi čas. Ten čas je nade vše. Účinkovali děti z mateřské školy za doprovodu klavíru. Ale čas je pro všechny stejný. Přeji těmto dětem, aby měli možnost vyrůstat v míru, lásce a porozumění. Ve spokojených rodinách, v dobře fungující škole a aby jejich budoucí život byl každým dnem bohatší o přátele, krásnější o zážitky a splnilo se jim všechny jejich přání. Také naše děti z naší mateřské školy přišli přivítat vaše miminka, vlastně naše další kamarády v mateřské škole. A o tom všem, co všechno vám budeme přát, nám poví naše děti. Dozvěděli jsme se z rána, že k vám přiletěla vrána a nechala vozlíčku, krásnou malou holčičku. Ať vám roste jako z vody a je z ní holka do nepohody. Ať je veselá a zdravá, ať vám samou radost dává.
Děti z 1. stupně základní školy se učily malovat, vystřihovat i tvořit za pomoci rodičů na pravidelné vánoční dílně. Posuďte sami, jejich díla byla opravdu krásná. Podával se vánoční punč i něco na zub. Vánoční koncert dětí základní školy se uskutečnil v Kulturním domě v Horákově. Tak já myslím, že se koncert povedl velmi dobře, děti to bavilo, myslím si, že rodiče jsme potěšili, že to splnilo účel a doufáme, že se v takovém hojném počtu sejdeme i příští rok. Já si myslím, že jsme se pobavili, že nás to bavilo a že jsme si zpříjemnili ten čas před Vánoci. Já jsem ráda, že už je to za náma, děti na to teda ale hodně dřely a nakonec se jim to povedlo, zatím odezvy od rodičů jsou taky dobré. Já bych chtěla dětem moc poděkovat, samozřejmě znovu paní učitelka, je to moc krásný. Já si myslím, že děti si zaslouží ještě pořádný potlesk. Na valné hromadě sboru dobrovolných hasičů Mokrá Horákov zhodnotili účastníci předešlé období. Zasedání se zúčastnila i starostka obce. Vítám zde samozřejmě i hasiče z Tlumočova. Čestného člena Františka Pejřila. A vás samozřejmě všechny bratry. Součástí akce bylo předávání pamětních medailí a listů k výročí 100 let od vzniku Československé republiky. Ještě nikdy jsem nebyla v takové společnosti tolika chlapců v uniformách, tak to mě těší. Samozřejmě Michalovi teďka dál děkuju a musím si od něho vzít mustr, jak to dělá, že má tak báječný kolektiv. Usnesení všichni schválil, takže já si budu teďka prosit, aby mě to Michal naučil, abych měla stejný zastupitelstvo jako jste Vítku.
se mně moc líbilo. A teďka si to měníme, teď je Michal starosta, moc ráda, kdybyste dál pokračovali a pomáhali ve všem, co tady pro Mokrou děláte. Děkuji. Sousedské setkání u Horákovské kapličky přilákalo v sobotu 22. prosince mnoho obyvatel obce. Rozdávalo se tu totiž betlémské světlo. Jako každoročně akci zorganizoval skautský oddíl s podporou obce. Vystoupily děti z mateřské školy Horákov a žačky ze soukromé školy Magdy Vítkové. I přes nepřízeň počasí, dlouhodobý déšť, se akce vydařila. Že moc práce je duše žrou a že je dobrý sednout si a zpívat a možná děti naučit, že slaví haleluja, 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 haleluja. Návštěvníci měli tentokrát možnost vybírat na stáncích jak cukroví, tak i pečivo a další občerstvení. Atmosféru podtrhli i trubači. V neděli odpoledne se pak rozdávalo betlémské světlo v sále mediatéky v Mokré. Živý betlém před Mokrskou kapličkou už roky patří k oblíbeným vánočním akcím. Připravili si pro vás vánoční betlém s vánočními písničkami a společně bychom vám chtěli popřát hodně zdraví, pokoje a štěstí. Narodil se Kristus Pán, veselme se, z růžek vítek vykvetná, radujme se, z života čistého, z rodu královského, nám narodil se, jenž prorokován jest, veselme se, ten na svět poslán jest, radujme se, života čistého, z rodu královského, nám narodil
Děti vám a všichni ostatní organizátoři vám děkují, moc vám děkujeme, že jste tu dnes s námi a že jste přišli dnes za Ježíškem. Děkuji za tu krásnou atmosféru, za to, že můžeme díky vám oslavit narození našeho Ježíše Krista.